takže já vás vítám u tohohle videa z World of Tanks. Dáme si jednu bitvu, uvidíme, možná dvě, uvidíme jak to bude probíhat. A když tak prostě dáme dvě, no. Nějaký normální matchmaking by mohl být. Zajímavá mapa. Jako není to nejhorší, no. Jo, to pojede, jenom ta Artina asi mě bude trošičku strát. Ale tak to je život, no. Tohle video bude asi bez střihu, protože no, prostě bez střihu bude. A uvidíme, no. Možná tam něco vystříhám, uvidíme. Jo, to fakt nestíhám. Díky prase. Jsem velice rád. Taky nestíhám. Teďka někdo. Teďka už asi někdo. Kamu, prase. Jako kdybych tam viděl, by to bylo super. Ale já tam nevidím. Jo, po DBčku. Zajímavý. Cool. To asi netrefil úplně. Cool. Ano. Tady ta mapa prostě není úplně ideální. A jako kdyby aspoň někdo prostě jako, abych někoho aspoň viděl, tak by to bylo mnohem lepší. Ale tu nikdo není. Takže je to tam těžký. Možná. Krása. A svítím, že? No, Artina už letí. Tak čus. Prostě. No, Artina naštěstí nedala ani tolik. Jaj. No. Se to nepovedlo. 3-1. Jako 4-1, dobře. Jako kdybych chtěl nabít a on by tam on se jede, ale že? Jestli mě spotne Eber, tak mi dá potom Arta ještě. Ale Eber mě nespotne tam. Vidím tam na něj. Asi zná co. Jako kdyby vyjel tam dozadu, by byl velice hodnej.
Kolik má? Hej, dozadu. Kamu? Zkusil to na blind, naštěstí se netrefil. Je to v pohodě. Jo, ho tam vidím, ale ne pořádně, abych se netrefil. A jestli bych se měl trefit, tak musím mít RNG. Prveč. Zajímavý. Jedině zajímavý. To prvečko jde. No. To jsem možná trošičku posral. Možná trošičku víc. No, možná nejedu na ten střed, to jak vidím. Bracho, ale já tě netrefím. No to zkusit. No, krása. A budu svítit, no. No. Říkám, že to mám vyhraný. Jako 2000 damage. No. Mohlo by být lepší. A taky to je moje blbosti, no. A tak... Uvidíme, no. Střelil jsem jenom APčka, jako nemusel bych prodělat. Jsme vyhráli dnes. Tak pohoda. Asi to vidím na 2 bitvy, no. A teďka dáme, prodělal jsem. Teďka dáme bitvu s objektem. Osmičky. A 9. A to jenom rád vidím. No. Ekela, prase tam bude, želva tam bude. My jsme na té špatné straně, já bych chtěl vyhrát té druhé. A té druhé se mi hraje líp, no. No, uvidíme. Jsem rád. Ach jo. No, už je tady. Krásné roho. No tak, tohle už jako, no. Krasa.
Tak je problém, že já mu nikam nevidím. Je prase. Nice. Co probil? Cinkle mě, nice. Menší štěstíčko teda na mojí straně. A vyjedu to. No, dobrý. Zatím tahle bitva, dobrý, já jsem něco říkal, že? Nice. Já nebudu vidět na tu kopulu, ale... Jako kdybych nebyl hit, ale nevím no. Close mám, bracho. Sklop tam to dělo. To bylo zbytečný. Kdyby tam sklopil to dělo, tak by to bylo lepší, no. Ale to bude zkoušet furt, jako. Jako, nevím, no, Tortoise. Kamu mám probít, jako. Ale já to nebudu zkoušet. Možná. Ne? Jo, tak jsem rád. Ne, kámo. No, tak. Dvě bitvy, dobrý, no. Tahle byla rozhodně lepší než ta minulá. Řekl bych, že Heaveny mi jdou mnohem líp než TDčka. Ale tady tou bitvou se s váma loučím. Byl bych rád, kdybyste mi dali like a odběr na tento kanál. Jo, budu si to strašně moc házet. Sice tohle asi není úplně nejlepší content, ale každý někde začíná, čo? Díky moc.